Dělení číslem 6, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. 18 chlapců se rozdělilo do skupinek po šesti. Kolik skupinek chlapci vytvořili? Tak doplníme zápis celkem takže to bude tohle. 18 chlapců. Máme tady připravený 18 chlapců. 1, 2, 3 řady po, po 6. 3x6, 18. Je jich tady. Je jich tady 18. Do skupinek po 6. Počet chlapců ve skupince 6. Takže fajn, já to udělám. Takže tady tyhle ty chlapce. Dám do jedné skupiny pět, šest. Tyhle ty do druhé skupiny tři, čtyři, pět, šest. Ach, tito chlapci tvoří také skupinu, která má šest členů. Osmnáct jsem rozděloval po šesti. A vytvořil jsem jeden, dva, tři skupiny. Kolik skupin chlapci vytvořili? Odpovím, chlapci vytvořili tři skupiny. Chlapci, na začátku věty velké písmeno, chlapci, měká souhláska, chlapci vytvořili, jak se to píše tady, vy, předpona vy, ve výjmenovaných slovech, takže stvrdím i, t, vo, že měkká souhláska vytvoří. li. chlapci, vytvořili, chlapci vytvořili tři skupinky. Máme tady skupinky, tak budeme psát skupinky. Sku, tam je měkké, i není ve výjmenovaných slovech. Skupin, ky, k tvrdá souhláska, tvrdé i. Skupin, ky, na konci věty, tečka. Mám všechno? Zápis, znázornění, ještě si přečtu jednu otázku. Kolik skupinek chlapci vytvořili? Chlapci vytvořili tři skupinky. Mám tam všechno, tu odpověď si vždycky raději dvakrát přečtu, abych tam neměl žádnou chybu.